Já bych nyní přivítala pana inženýra Luďka Tomana z občanské iniciativy Výbor pro demokratickou kontrolu politiků a organizací a omezování korupce a rozkrádání majetku občanů. Dobrý den. Nevím, jestli si mám stoupnout, bych nebyl moc vysoko. Tak, milí spoluobčané, přátelé, já si myslím, že je skvělá věc, že jsme sem přišli. To je jedna důležitá věc. A druhá věc je, co s tím budeme dělat. Že? My tady říkáme, my jim říkáme, nezáleží vám na vašich dětech, no, víte, to je taková zvláštní odrůda tohle národa, ale nedá se říct, že jim nezáleží na jejich dětech. Ono jim právě záleží, ale jenom na jejich dětech. To je ten typ lidí, který nemá pocit solidarity. Jsou prostě prosetí časem. Kariéristi, kteří jdou po prachách. Mít 80 tisíc, oni mají zajištěnou budoucnost. Když ten někdo dělá 25 let, oni mají zajištěnou budoucnost. I jejich děti. No, víte co, já si myslím, že bychom měli být realisti. A měli bychom přemýšlet, jak je dostat z těch jejich postů a jak v téhle zemi udělat pořádek. Není to věc jenom České televize. Je to věc celého společenského systému, který je tady 27 let. To, co jsme poznali za 27 let, je, že to, co se nazývá demokracie, je samozřejmě vláda malé skupiny, velmi dobře organizované, která si dělá, co chce. Co chce. Není to jenom diktatura politických stran, protože politické strany mají nějaké sponzory, nějaké peníze a v systému soukromého vlastnictví ten, kdo vlastní, si z toho, který nevlastní, dělá otroka. Ten, kdo vlastní, si může zřídit 10 politických stran, ta politická strana je forma, ale ta síla, hlavní síla jsou prachy. Moc, mocichtivost, bezohlednost. Tahle společnost to není jenom o lži téhle televize, to snad by bylo ještě, snad by se to dalo sníst. Ale jak říkal Honza Korál, je to o těch lidech, kteří jejich zákony zbavili života, zbavili bydlení, zbavili důstojnosti. Já tady eviduji zločiny tohle režimu, dělám rozhovory s lidma, kteří jsou na ulici, kteří zbavili jakýkoliv lidský existence. To jsou samozřejmě důsledky těch lží, těch zákonů, exekutorských zákonů, zákonů, který nás zbavili pracovních míst, který naše trhy přenechali západním firmám a my nemáme kde pracovat. Je to celý komplex, který nelze nazvat jinak než okupace. A okupanti velmi dobře vědí, že jejich moc spočívá v moci slova. Moci slova. A v tom bychom si z nich měli vzít příklad. Važme slova. Nebavme se o prkotinách. Neřešme technické problémy. Vždycky si všímejme základního problému a pojmenujme to. I když nemáme, jako oni mají peníze, nemáme tu organizaci, máme slovo, máme rozum, máme etiku, máme srdce, ale musíme být připraveni s nima bojovat o ten stát. To není tak, že musíme čekat, až tady bude většina, protože většina tady nikdy nebude. Ti, co vládou, taky nepředstavují většinu. To je malá skupina lidí, často skorumpovaní. Víme přeci, jak začalo vysílání před 27 lety. Většina bývalých kolaborantů zůstala v televizi a stala se věrnými stoupenci Václava Havla. Místo bývalých obdivovatelů Sovětského svazu jsme tady najednou měli milovníky demokracie a Spojených států. Všechno tohle svinstvo, které takhle převlíklo kabáty, musí jít pryč. A my je musíme odsaď dostat. I když je nás třeba 10, 20, 30, je to dobrý. Samozřejmě většina národa je na naší straně, ale když budeme čekat, až tady bude většina národa, nikdy se nedočkáme. Takže já vás vyzývám k tomu, abychom všichni společně bedlivě vážili kroky, které děláme, abychom skutečně z tohle z našeho setkání udělali nějaké provolání, které bude adresováno poslancům, senátorům, prezidentovi, abychom upozornili i ministra vnitra na vlastizrádnou činnost téhle televize a žádali, aby tihle lidi, celý vedení odešlo
ale samozřejmě vrátilo veškerý finanční prostředky, který si ukradlo. Nože půdou, nazdar, všechno vrátit. Nelze pracovat pro cizí stát, jako je Spojené státy americké, a odejít si s tím, já jsem byl vynikající novinář. Ne. Ani koruna za tyhle ty špinavé věci jim nesmí zůstat. A garantem toho, že jim to nezůstane, budeme my. Každý z nás, kdo je tady. Ne nějaká většina, která někde je a není. Ne nějaký Brusel, ne nějaký prezident. My. Každý z nás musí říct, my za tím stojíme a jak jsme tady společně to dokážeme. Musíme to brát jako závazek. A pak to dokážeme. Věřím tomu, že to dokážeme. Děkuju.